Je, už jde, už jde. Zuzanka! Zuzano, pohni, poběž, pojď! Už běží, běží, běží. Aspoň někdo mě poslouchá, někdo. Pan magistr Ulehla předává nejhezčí ženě turnaje. Tak mě to moc těší, jak to vám. A samozřejmě, kdybych to slyšel, tak bych zavesl ještě kytku jednu svoji. To Honza udělal takový ten valašský zákeř, nějak jak říká Čmaňa. Ale já zeberu tady to jedno CDčko, protože byste to třeba neodnesla, protože to dnes večer budeme hrát pod Malinovským hradem s Michalem Prokopem a to máte odjevně. Tak děkuji vám moc krát. Díky. Tak děkuji. No. A Jirka podává, no, v těch mílích nebo v kilometrech, nevím, Jirka, ale na, Jirka mílí, vyhrál Mišťuřík 156 km. Mišťuřík. Mišťuřík. Tady je, ráno, já jste věděl. Blahopřeji. Já myslím, že tímto se mu zpomalí, sice to podání, ale přesto takhle to je. Na druhém místě se umístnili tři ze 144 kilometrama. 144,5 měl Gusta Rozpíšil. Ale, děkuji. Já pozor. No ale to už jít nervosa nebylo. Posaďte se. Tak tam byl Sedláček a ještě Marušák Jirka, 144. Jen blahopřejem a děkujeme. Tak a pořád ještě se blížíme k tomu hlavním vrcholení, ale teď mám ještě jednu cenu. Těžko se mě to říká. V součtu let, v celém turnaji, nechci ani říkat, kolik ten součet jako dělá, je pro nás dvojice Karol Dobijáš a Josef Laufer. Prosím. Takže zatleskáme. Nejstarší. No, ne, souče, ne, nejstarší, souče. A už jsme u té hlavní soutěže. A poprosíme poražené semifinalisty aneb na třetím místě se umístí dvě dvojice samozřejmě a je to Bartel Čada, Mištuřík Sedláček. Děkuji. Foto, kluci. Evičko, retušuj podbradek. Zadníček větší. A můžeme vstoupit do obrazu. Já jsem to sledoval. Tak a teď nachystejte si hlavně na to plácání, jsme v tom finále. Honzo, vítězové od dnešního turnaje. Já předám za tebe. Prosím pana Zedníčka, aby se dostavil k předávání panu prezidentovi, který si nemůže předat sám. Vítězem dnešního turnaje tenisových osobností VIP turnaje se stala dvojice Jirka Novák, Milan Galus. Jo! Ha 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 ha!
Každý dostane? A pan poslanec. Jeden pohár, panu poslanec. Pane poslanec. Ale ne, jeden to mi. Děkuji. Na malé podstáci, jo? A jak se tě prohodil? To by byla urážka. Tady máš takový rokový podstáci v řezný. Jo, děkuji. Jménem spolu pořádající agentury Čada, tedy juniora a starucha, vám všem ještě jednou, tak jak jsem udělal dnes o 9:30, děkuji. Všem děkuji za přízeň, těžko bych vyjmenoval všechny spřátelené firmy, které se toho zúčastnili. Ještě jednou moc díky. Možná jsme založili docela příjemnou tradici. Já se z toho hrozně těším, že nám to tak dobře dopadlo. Všechny vás velmi srdečně zvu k posezení, k popovídání, k občerstvení. Ještě jednou blahopřání vítězům a kytky zúčastněným ženám si se synem paní Nováková dovolíme předat sami. Tak díky všem ještě jednou. Takže, to je Valeska, Karolko, Valeska.